OK, tak zdraví, dívejte vás, nový vratelachty a dneska tady máme samozřejmě nový týdenní updatíček, nějaký ty slevy, double money, trip money a spousta dalších bonusů, jdeme na to. Pokud vy na svém bankovním účtu v GTAčku nemáte úplně tolik peněz, kolik byste si představovali, tak se na Discordu, který je připnutý v komentářích, můžete vyzvednout nějaký ty miliony. Začneme klasicky na internetu v konceru Legendy Motorsport. Tenhle týden by měl být takový armádní, takže jsem zvědavý, co všechno tady bude. Tím pádem Legendy Motorsport můžeme zavřít. Podíváme se do Warstoku, ten by měl být nabitý. Princovička na Bayernat Strike Force. Následně slova na Černoboga, dokonce nějaký nový design, když si asi koupíte teď. IDK, tady to tričíčko. Jo, unlock exclusive clothing. Takže se vám odemkne nějaký exkluzivní oblečení, když si koupíte Insurgent Pickup. Rozumím, APCčko ještě Černobok. Tím pádem logicky tady bude slova ještě na APCčko, teda docela znatelná, nějaký milion. A samozřejmě na Insurgent Pickup. Tohle pokud nemáte, doporučuji zakoupit. Ve dvou tohle auto je OP, plus je to až pro 9 lidí. Pokud hrajete na konzolí, tak ještě Weaponize Ignus je taky ve 30% slavičce. A v poslední řadě tady máme slovu na armádu. Armádního Hamra, Mammut Patriot Milspec, hodně velký auto, přejdete s tím snad úplně všechno. A konečně po dlouhý době, co se týče nemovitostí, kdy si dáme Foreclosure Maze Bank, Enter Site a Salvage Yards, teď tady máme poprvé slevy na Salvage Yards. Není to nic extra, nějakých 600 tisíc, ale i tak se to počítá. Pokud nemáte, určitě zakupte samozřejmě nejlevnější tady úplně na severu. Každopádně teď tam byly přidány nějaký ty mise na vykrádání aut a můžete získat ty auta skoro vlastně za 0 dolarů. Tím pádem to tomhle biznisu Salvage Yards dalo mnohem větší význam, než tomu bylo doposud. Následně nějaký ty double a triple money, kdy se dáme Escape, Online, Joby, Play Job, Proxy a Credit. Tak zde máme double money a double RP na Adverse Remote Motor Wars 1 až 7. Zároveň double money a double RP na Drift Racy. A opět pokud hrajete na konzolí, tak ještě double money a double RP za focení fotek zvířátek. To mi docela mrzí, že to není na tom počítači, no. Takovýhle malinký věci a přece jenom ti to zamrzí. Zároveň v Shadowtos zde máme na výběr Phantom FR36. A tohle obrovský SUVčko Albány Cavalcade XL. Tenhle týden u pana Simona máme trošku přemotorkováno, jakož první tady máme Western Red Bike, následně Hijack Rusten, tohle auto jsem dlouho neviděl, když to ani není auto, taková spíš motokára. Další motorka Western Cliffhanger, Canis Frontier a v poslední řadě Mercedes Benefactor Stirling GT, moc hezký auto. V Demon Classic tenhle týden můžete vytočit docela bombičku, jakož je to Heavy Night Shark, jedno z těch lepších aut, který si můžete zakoupit, zároveň to vydrží asi 20 raket, plus to má předu machine guny, k tomu i ty skla vydržejí pár rán, takže za mě rozhodně super auto. No a končíme jako vždycky autem v pozdním garáži, tenhle týden nic moc, ten podium vehicle v Diamond Casino je o dost lepší. Jedná se o Vapid Winky, docela takový mimo autíčko, pokud máte zájem, M-Call 8 Scar Meet, Pressure Challenge, umístíte top 3, dva dny za sebou, byl jsem to Scar Meet v cílých závodech. Tyhle tři auta se ještě můžete vyzkoušet a to je pro dnešek ode mě všechno, buď jsem rychlý vlou, budu velice rád za lajkost a my se vidíme se dalšího.